video jako bude, to je prostě týdenní vlog o tom, jak hovno dělám. Aktuálně, jestli vidíte ten bordel, tak mě to nějak netrápí, protože my tady spolu máme jeden důležitý úkol a to je jako uklidit se. Nejen jako tohle, co tady je, ale celkově jako dát si ten život po té maturitě dohromady, protože já teď nějak jako nežiju. Respektive já jsem tady jako zahrabaná tady v mém brlohu, v mém bordelu a to je jako všechno. Takže si dáme takový asi jako týdenní vlogísek, kdy během toho týdne jako se spravím. A co jsem si řekla, co uděláme ještě dneska, je tady můj room reset, jo. Startujeme teď 8:11. Wow. A já jako tady asi nebudu mít moc filtr, já vám to prostě riošit ukážu, protože prostě život po maturitě, kdy najednou jako já jsem doma a nemám co dělat, je docela brutální. Ne. Jako on už prošel jako hodně pádama, jo. Ale je dobrý. Bylo to dost náročný, ale uklidila jsem postel a jde mi povlíknout. Snack. Krásné dobré ráno, nebo spíš dopoledne. Reálně je 10. Já jsem zhruba tak jako od 9, já mám tady snídani. Toho bych se taky chtěla zbavit, já vždycky hodinu ležím v posteli. Předtím, než vstanu, než se jdu nasnídat. Každopádně mám tady toustičky s marmeládkou, mám tady 2 roháčka a mám tady kafíčko. Já mám kafe po tak strašně dlouhé době. Můj tip, miluji to. Skořicový koření. Někde vám tady hodím fotku. Je to strašně dobrý, miluji to. Já jsem hrozně otekla, já se strašně omlouvám. Každopádně, já to jdu zblajznout, jo? A pak se vrhneme na uklízení. Já nepředpokládám, že si budu dávat oběd ve 12, takže nebudu jako nějak spěchat. Každopádně dneska budu mít k obídku tortily, takže ty si pak budeme jakoby spolu uvařit. Takže tady uvidíte i moje skills kuchařské. A ozvu se vám, až tady budu zase pokračovat s úklidem, protože jsem to samozřejmě včera nedoklidila. No nevadí, hele, házím vám fakt reality check, jaký já jsem člověk, mám problém u něčeho vydržet, takže tohle to ke mně patří, tak aspoň tady vidíte, jaká jsem. Mám 1% na kameře. Teď si takhle udělám tady pauzičku v uklízení. Jdem si přečíst horoskop. Blízci si na vás dělají zvýšené nároky, vy se snažíte vyhovět všem. A pak nevíte, kde vám naprosto nestíháte a oni budou muset snažit vaše ušlené obličeje a nevěděli. To si děláte jo? Láska a přátelství. Dokázali jste si rychle zvyknout na to, že vám štěstina přihrává milostné úspěchy. Dnes už to tak bezpracně nepůjde. No a já dneska přesně zažívám takovýhle pocity, jako, takže to mrtě sedí. No, dnešní vztah k ostatním znamením, no. No, hezký. Superový. Jako tady je stále bordel, jo, ale look at it. Crazy. Hele to jo. To jsem tady měla, že jo, 1 000 000 knih, tak to mi tady zůstalo jako. A pak jsem tady měla tiskárnu. Ale já už ji teď nepotřebuji mít danou na stole, protože už teď nebudu tolik tisknout. A budu tisknout zase, že třeba od října. Tak jsem ji uklidila jakoby. Anyways, my jdeme vařit. Děcka, já miluji kečup s majonézou. Tento moment jsme všichni čekali, můj pokoj je konečně uklizený. Nemůžu tomu uvěřit, teď teda konečně se můžu vrhnout na to, že jdu se stříhat video, co jsem natáčela minulý týden někdy. Krásné dobré ráno, máme tady středu, je 10:40 několik, nevím. Nečekala jsem, že budu stávat takhle později, nicméně včera do 3 hodin jsem stříhala to video, ale mám hrubý střih, takže výborně. Udělám si snídani, budu hodit sprchu, protože si musím umýt vlasy,
protože nás dneska čeká zařizování ve městě, tak ať nevypadám jak dement. Jsem po mé everything shower. Já teď aktuálně se jdu namalovat, už tady mám všechny své věci. Nezapomeňte na SPF-ko. No, tak já se jdu teda namalovat a ozvu se vám potom, až budu namalovaná. Co vám jak si neozvala, že jsem namalovaná, každopádně já už vyjíždím. Brýle. Já je nemám. Já jsem teledebilní. Tak jdu ještě domů. Tak já jsem teď asi půl hodiny četla, ale já jsem strašně unavená. Jo, aha. Ono už bude 10. Takže si jdem udělat večerní rutinu. No, už zase hodinu leží, bože jo. Nevím prostě, co mám dělat. Já se probudím v 9 a do 10 prostě ležím. A co tohle video jako bude? To je prostě týdenní vlog o tom, jak hovno dělám. Víš, já nejel se bude ten knoflík, to jste mi nemohli říct. Tak já jdu do ledničky, že si dám kostíky a... Oni tady jsou kostíci, on to je nějaký jogurtík. Co to je? Tohle je moje estetik snídaně, jo. Nakonec mám tady lučinu s pažitkou. I love chleba s lučinou. Je takový, že jsem si chtěla si rajčátka, ale rajčátka nemáme, tak jsem si vzala okurku. Nakonec tady mám teda fake kostíky. Bobík, ale kostík. A pak tady mám v mém Barcelona hrnečku. Tak tady mám černý čajík. Takže tak, dobrou chuť. Takže mám dojedeno, jo. Kostík, bobík, jogurtík, co to je? Jakože toho jogurtu je tam méně než v kostících, jo, ale to je jedno, protože on je stejně strašně hnusný. Já nemám ráda bobíka prostě. Prostě buď si dej pribiňáka, nebo si dej lipánka, ale bobíka si nedávej prostě, jo. Takže já se jdu převlíknout a jdu usednout k počítači a jdu dohánět resty. It's nails time! Dneska je mám 3 týdny tyhle nechty. Budu si dělat černou Francii. Teď ještě nevím, jestli na prsteníčcích nebo na prostředníčcích si udělám maštečky. Jdem dělat nechtíky. Počítám zase, že mi to zabere tak 3 hodiny. Aktuálně jsou 4. Ahoj, ahoj, zdravím, dneska máme páteček, já jsem se včera už neozvala, každopádně nechýtky vypadají takhle. Dneska máme pátek, takže dneska se děje poslední trénink. Já jsem si teď uvědomila, co se zdálo mě za sen. Dele. Jedu si dneska užít hezky odpoledne s našima dětma. For the last time in this year. Jakože in this school year. A já mám tady pro ně připravený vysvědčení, tak je hlavně musím vzít. So, I am done. Hele, teď si půjdeme vybrat outfit, zároveň mě tady jakoby čeká ještě uslat postel. Look at her. She's so messy. Já tady mám fotky prostě ve skříni. Mám tady třeba naši fotku s Ančí. Cute. I'm in my chick singers era. Já už ti neumím.
to, co ty máš, můj blíž, všechno, co mám ti dát. Baby, ty a já.